vás vítám u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak si udělat vlastní intro, co jste viděli na začátku videa. Ze začátku si otevřete prohlížeč, dáte si tam stránku panzoid.com, potom si tady dáte Clipmaker 2. Když to rozkliknete, tak tady budete mít různý prostě ty tady to. Já si vyberu třeba, jestli třeba líbí tady to. Samozřejmě, že si mi to nelíbí, mám lepší intro. No nic. To je zase to jiný komunitní mapa, s tím se musíte pohrát. No prdele, nic nevidím. Jo. Ne. No. Tady se dáte 60 fps, ale nedávejte si třeba vyšší, pokud teda jako jste bohatší. Tady. Text. Já si předám na ale vidíte, že to vlastně to zapnu. Jo. Jak to mám? No nic, tady si prostě dáte Badass, bude to dobrý. Vidíte vlastně a tady vlastně mystery box se vlastně nemůžete nějak zvětšit. Takže vidíte, že vlastně na dlouhý deky. Teďka tam dá třeba můj starý kanál, který už nedejte. Možná. Nezmazal se ho, takže ho nejdete. Možná taky moc dlouhý, no a ještě další. No tak já tam dám prostě Aldestroyer. Jesus! Jsem nechtěl. No, nic. Šahlo ovočené prostě tady, jak je posrané. Jo, dobrý to. Takže uděláme úplně to samé, co jsme dělali před asi třeba minutama. Jo, tady si prostě dáte své jméno, já tam dám třeba originál. A to možná dobře napsaný. Ano, tam BRS. Všechno tady necháte bude to samý. Akorát vidět Enter. Tady to necháte být. To je, jak se na to bude snívat kamera. LF. Jako trošku divný úhel. Dobře, necháme to být. Jo. Tady dejte 100, tady dejte best quality, tady nechytá jedničku. Bude se mě to dlouho renderovat. Jo, bude se mi to dlouho renderovat, tak já udělám střih a za chvilku budu u vás. Tak zatím čau. Takže jsme zpátky a teďka si ukážeme akorát to, co já udělal z toho víc. Když dáme tohle video, tak by se nám to mělo za chvilku tady dolů přepnout, aby se nám to začalo stahovat. Ale až po chvilce.
protože mám docela hodně, protože vidíte, a tady už máme, takže to tady přesuneme akorát sem na plochu. A to už je asi tak všechno, vidíte tam dole, takže už to budu přišknout. A vidíte, máme intro na světě. Což se mnou asi bude trochu sekat, ale to to nevadí, takže tady mám vlastně intro. A já si myslím, že by pro tohle video mohlo stačit. Jestli se vám líbilo, tak dejte like, určitě se potěší i odběr. A já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Tak zatím čau.